Vážení přátelé, dynamická znělka nám oznámila, že je pátek krátce po 17. hodině a že na vás čeká pořad, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni se svými informacemi z Itálie. Vedle mě sedí Martin a už slyším, že volá Moniku, takže i my voláme do Itálie. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře. Zdravíme tě tady v pořadu, v kterém ahoj, Moniko. Zdravím taky naše posluchače. Zdravím. Oblíbenýho. A samozřejmě, vážení posluchači, je to pořad pro vás, takže doufejme, že vám bude přínosný a že informace, které vám poskytneme, takže vám udělají přinejmenším radost. Takže asi v krátkosti jsem představila dnešní pořad a my se podíváme, co je nového v Itálii. Moniko, stále ještě krásné počasí, letní, to znamená i moře je uklidněné. Jak to vypadá, když jsme tady v Itálii, jak to vypadá, co se týká moře a migrace? Kdybys byla tak laskavá a řekla, jaké máš nové informace ohledně migrantů, kteří stále přicházejí do Itálie. Jak to vypadá? Ano, ta situace se nemění. Přicházejí stále, teď je dokonce vozí přímo i z Líbie znova zase, že jo, to k tomu samozřejmě ještě přidává ten horší aspekt. Doteďka v tomto období několika předešlých měsíců dojížděli samostatně na lodích a loďkách přes Tunisko a z Tuniska teda přes moře na Sicílii. Ale i právě ty subsaharský migranti se právě dostávali do té Itálie právě přes to Tunisko. Takhle jsem to chtěla říct. Ano, ano. Protože ty si tam právě, že jo, do těch lodiček teda přes to Tunisko přímo jako. A teď, když se tam zase vraceli neziskovky, lodě neziskovkářský, co se týče teda jejich operativnosti, no tak Sea-Watch 4 nám přivezla skoro 400 kusů, teda jako pašeráci vlastně. Nelegální. Masem, když se to tak vezme, nabrali v libijských vodách, když se to tak vezme už lidi, který nám teda přivezli a který byli vlastně ve vodách Palerma přemístěni na karanténní loď, luxusní karanténní loď Allegra. Takže samozřejmě italští daňoví plátci mají opravdu teda na krmníku několik set nelegálních migrantů navíc. Ano, každý Ital má svého turistu z Afriky nebo ze zemí východní Asie nebo západní Asie, a to je jedno. No prostě jsou to nelegálové, kteří se dostanou do Itálie a de facto teda to je turismus. Mám tady takový otazník, kde se vám stane, že pojedete na dovolenou a ještě vám budou zaplatit a budou vás živit, šatit a budou vám dávat kapesné, tak v Itálii, ale musíte přijet z té správné strany. Moniko, také se tito lidé testovali na COVID. Jak to vypadá s tím testováním? No, tak samozřejmě dá se říct, že pokaždý, když někdo přijede, tak tam někdo je. Někdy je to vlastně COVID pozitivní test několika jedinců, někdy jich je víc. Ono se to prakticky, když se to tak vezmeš, nedá sledovat přímo jakoby každý den po číslech, protože ty informace potom vyjdou jednou za čas. Ano, jasně. S tím číslem jakoby konkrétním, ale jako je to zpět, pokračuje, no. pokračuje stále ten stejný fenomén, že když přijedou,
tak a vlastně je tam někdo covid pozitivní, což je, tak, tak prostě ty veřejné složky, které teda byly přítomné u toho, tak musí do karantény, že jo, několik těch policistů již i onemocnělo, nebyly jenom asymptomatický, nebo nebyla to jenom karanténa, která by měla teda nějakým způsobem zamezit, kdyby náhodou u nich teda něco vypuklo, takže jsme stále, dá se říct, v těchto těch místech v polovičním stavu, co se týče vůbec schopnosti reakce těch veřejných služeb, kterým by nás měli chránit, a zažívají si samozřejmě neskuteční teda věci, protože ty nelegální migranti jsou vyloženě arrogantní a agresivní vůči nim, takže jsou i policisté, kteří jsou nakonec i zraněni právě tou agresivitou a tím chováním těch nelegálních migrantů, kteří si myslí, že prostě jim to tady všechno patří a že oni mají právo sem jakoby vtrhnout a my se z nich musíme, my bychom měli jakoby jásat, či co, nevím. A opravdu to chování je naprosto neskutečné. To jsme samozřejmě mohli sledovat například právě včera, jak byla jak v Agrigentu vlastně v tom středisku pro migranty, záchytný středisko, jak bych to nazvala. Detenční. Tak detenční, no, dá se říct, no ono detenční. Ono to je málo detenční, no, jako jo, který teda nejsou, že jo, na lodi, že jo, který nejsou na lodi, který už jsou teda tady, tak ty vlastně udělali vzpouru a ve středisku vlastně Sikulána, to je městečko, jako, nebo frakce u Agrigenta, to centrum se jmenuje Sikánia. A tam vlastně vylezli na střechy a snažili se utíct a různě přeskakovali plot a bylo tam vlastně soustředěno mnoho vlastně policistů, kterým bylo nadáváno neskutečným způsobem, dokonce na ně Allah Akbar řvali, jo, úplně ty z toho Tunisu, ty co byli z Tunisu. No a stalo se teda i, byl to vyloženě, ale i jako není vidět právě na těch videích, který teda se podařilo natočit zvenčí, tak není vidět právě, že ta vzpoura jakoby vznikla už uvnitř toho přijímacího střediska a opravdu ten násilný protest, kdy teda ty migranti jakoby přicházeli přímo do styku s tou policií, jako vyloženě atakovali a vyloženě ta situace byla naprosto, jak bych to řekla, bylo tam takové obrovské napětí. Vyhrocená a nakonec se stalo, ano, byla vyhrocená ta situace a nakonec se stalo to, že vlastně jeden Eritrejec z toho centra jakoby utíkal, dostal se z toho ven, utíkal a vlítnul vlastně pod auto. Jo, takže to auto ho srazilo a zemřel. Ano. No a byli, no, nepřežil to a s ním byli teda ještě zranění vlastně tři policisté, který se ho snažili zastavit. A ty vlastně srazilo to samý auto. A ty jsou teda v nemocnici, dva utrpěli různá traumata, modřiny, zatímco ten třetí má komplikovanou zlomeninu a asi bude muset podstoupit delikátní operaci. Ten motorista byl teda zatčen pro hypotézu o trestném činu vlastně vraždy na silnici, že jo, a já... Tak on měl prostě smůlu, že tam zrovna bylo. Bude se to vyšetřovat samozřejmě, že jo. Asi jel opravdu hodně rychle, no, ale jako zase na druhou stranu on mu tam vlítl, takže
To se všechno prostě bude vyšetřovat, nevíme, nevím, nemám bližší informace. Že jo, o tom, takže záleží jenom na tom, že jestliže on měl dodrženou vlastně tu rychlost, jakou měl mít a jestliže mu teda vběhl v tom případě pod to auto, tak potom by to mělo asi samozřejmě nějak dopadnout. Vím akorát, že teda tomu řidiči, že z Real Monte, taky místo právě v oblasti Agrigenta a že je mu 34 let, jo, takže kvůli nějakému tady... Může mít zničený život. Eritrejcovi 20-letýmu, tak ten prostě může mít teda opravdu zničený život. Jinak to auto bylo teda Volkswagen Touareg. Ano. No, takže... No, jo, a to je jedna právě ze situací, do kterých se člověk dostane, aniž by prostě nějak frekventoval třeba nějaký tyhle ty, jak bych to řekla, nějaký ty migranty, nebo aniž by prostě s nima vůbec chtěl mít něco společného, tak se vám prostě může stát i toto. Je to, nevíte prostě. Buď se vás snaží okrát, protože samozřejmě, když nemůže pracovat, že ono tak nějakým způsobem teda přežít musí. To napadení fyzické, to je častý. Jsou agresivní, nedělají si nic ani jako se z policie, z policejních složek, vůbec jako si z toho nedělají nic, jsou prostě všichni přesvědčení, že jim se stát nemůže nic. A bohužel to tak dopadá. Právě to je ten špatný, to, co dělá vlastně tato vláda, že opravdu netrestá, není vidět, že by trestala činy hned od samého začátku u těch migrantů. To nedej bože, aby něco někdo ještě řekl, tak nakonec ještě vás budou vyšetřovat, že jste tamhle někde něco rasisticky prostě prohlásil, že jo. Ale že oni prostě napadají a chovají se tímto způsobem, nerespektují žádná pravidla a přikázání. Přijedou nelegálním způsobem dokonce, takže jako opravdu tato italská vláda má na svědomí opravdu spousta věcí a včetně teda uvržení do nebezpečí vlastně vlastních občanů právě tímto, že vůbec jakoby se nesnaží ani zamezit této nelegální migraci. No. Naopak to vypadá, že je podporovaná vyloženě tato nelegální migrace. Dokonce, jak už jsme se o tom bavili, vlastně i těma prohlášeníma různých ministrů, jako třeba ministrině Belanova, kdy teda začala všude prohlašovat i v televizi, že prostě budou všichni tady dostávat nějakou tu amnestii, aby mohli pracovat, dostanou peníze a tak dále. No ale ten projekt je absolutně šílený, ale on se jí ani jako nějak, jak si byla, ona myslela, jako, že všichni najednou migranti, že sem přijeli pracovat, ty nelegální, a že najednou prostě budou pronta teda, aby dělali všichni prostě tamhle v nějakých těch sadech, že jo, a na polích, no tak to jako vůbec. Tak je vidět, že ta problematice nerozumí, protože kdyby tomu rozuměla, tak asi nebude takovéhle věci říkat, ale správně říkáš, Moniko, že je to záměr a zcela to vyplývá. Já ještě k té spouře, která tam je, tak ta spoura teda vznikla na základě toho, že právě ten Eritrejec zemřel, a nebo to vlastně bylo jako součástí, to byla náhoda. To byl následek toho, že se to tam... Součást toho... Jasně, no, ty ten Eritrejec do té struktury přijel prvního, vlastně před 4 dny, 1. září.
A už hned prostě toto chování vyloženě... Víš co, oni nemůžou... Neakceptovatelné. Oni chtějí dál, oni chtějí pryč, oni nechtějí nosit, že jo, nechtějí karanténu, oni nechtějí prostě nic, oni mají své záměry a... Instrukce mají nějaké. Instrukce určitě, oni prostě nebudou... tady akceptovat nějaké naše zákony, to oni si z nich nic nedělají. Oni také nemají, o co by přišli. Prostě oni nemají žádný majetek tady, oni ho chtějí mít samozřejmě, ale rozumíš, jo, jim vlastně vůbec o nic nejde. A to chování tam je už takhle nasměrovaný zřejmě od těch, kteří je i poslali, tam je ty pašeráci, museli nějak instruovat a oni jdou do té Evropy s tím, že ji jdou uchvátit. A tak se chovají, protože vlastně ti obyvatelé, Italové, nebo kdekoliv jinde, jim slouží jako otroci. A zvláště pak, když teda je tam to islámské, když je ten islám tam, to jejich náboženství v tom hraje taky roli. To je jejich cíl v podstatě. Ano, samozřejmě, oni mají ten svůj cíl a my všichni víme, co je to za cíl, ten cíl oni... přece neskrývají, že jo, to je naprosto známé, akorát, že samozřejmě jsou lidi, kteří prostě nechápou vůbec jako tím, když podporují tu nelegální migraci, speciálně teda z těchto států a muslimů, co vlastně, že vlastně tímto, že je to i proti ním, jo? Je to i proti třeba nedobrým muslimům, jak oni říkají, teď oni, že jo, trestají i ve svých řadách, když někdo nechce poslechnout a nechce udělat něco, co třeba má nařízeno. Že jo? Oni musí taky poslouchat samozřejmě a všichni, každý muslim chce být dobrým muslimem. Víme si, že kdyby chtěli konvertovat k jiné víře, tak v podstatě jim jde o život. Tak to ne... No jde, určitě. No, takže asi takhle, je to mírumilovné. Existuje, kteří žijou celou vlastně dobu pod ochranou, že jo, já znám třeba právě přímo osobně tady jednoho vlastně spisovatele, Magdy Alam, se jmenuje Magdy Cristiano Alam, a toho vlastně ten konvertoval ke křesťanství, toho vlastně pokřtil papež Benedikt. Ano. No a on od té doby vlastně žije den co den vlastně s ochrankou. Ano, ve strachu. Protože na něj samozřejmě byla vyřčena fakta, kledba, že... Ano. Jasně. Není jiné možnosti. Ten prostě je furt denodenně pod ochranou. No jasně. A je to ideologie, která se tady plíživě se neustále mezi nás infiltruje a oni mají na to ty různé kroky, kdy se snaží připravit obyvatelstvo pomalinku na to, že tady jednou převezmou vládu. A bohužel teda lidé, kteří žili v nějakém a velmi dlouhý čas v byť třeba společnosti, která nebyla úplně ideální, tak jim poskytovala klid a takovéhle věci jim nehrozily, takže ti lidé si to ani nechtějí připustit. Jo, nechtějí prostě, že nedokážou si to představit, že by došlo k něčemu takovému, ale když se podíváme na sever Afriky, když se podíváme do Asie, tak ten islám má za sebou 230 milionů mrtvých za svou existenci. Ano. Ten se nezastaví před ničím. A Evropa opět pochybuje tak, jako pochybovala vždycky před druhou světovou válkou, a nebo dokonce i v tom roce 1683, teď se slaví právě výročí bitvy u Vídně, kdy se vlastně Itálie, Francie i Německo se distancovaly tady od té bitvy, která probíhala, bitvy o Vídeň,
a zůstalo to na Polácích, také naši tam pomáhali a v podstatě teda díky Polákům se porazili Turci u Vídně v tom roce 1683. Ano. Takže tohle to nás může čekat taky a lidé, kteří žijí v této civilizaci a v této době si vůbec nedokáží představit, že dřív lidé pokládali své životy za to, aby zabránili takovéhle invazi, ale nikdo neví, co nás čeká do budoucna, protože když se podíváme do Německa nebo v jiných státech, do Francie, co se tam děje, jaké jsou tam teroristické útoky, tak to je prostě ta válka, taková pomalá a z ponenáhlu se vynořující, jo, to nás čeká taky a my samozřejmě si můžeme, nebo řekneme, ne, to jako tomu, to se nám vyhne, my jsme prostě tady víc na východě, nebo ne, nevyhne se nám, toto je, jsme součástí, pořád všichni chtěli do Evropy, tak to prostě tak je. Jsme tomu vystaveni také a vím, že Vladimír právě si nechává posílat informace o kebabárnách, to jsou takové ty buňky, kterými oni se uchytí a pak že vlastně se na ně nabalují další vrsty jejich Turci nebo prostě další jiných států, ale prostě muslimové. Muslimové. Ano. Takže ti potom prostě se tady tím stylem rozšiřují na tom novém území. No a v Itálii tam vláda nedělá teda vůbec nic, tam je to úmysl, jak se říkala, tam je to zřejmě domluva s Merklovou. Teď ten Conte udělal všechno pro to, aby Salvini odstoupil. A Salvini byl jediný, který dokázal řešit tyto situace. A proto se nehodil. Moniko? Tak, a to je přesně ono. Dokonce jsem slyšela právě i v těchto dnech několikrát Salviniho, když byl tázán právě co se týče této situace, kdy teda La Morgese, la neschopná ministrině vnitra italská, není schopná absolutně anebo nechce řešit tu situaci, když už teda jako se týto vyplo kontrole, tak to svádí všechno jakoby na vládu, jo, a no, neskutečná neschopnost vyloženě, ano. Jak my tady říkáme, lampante, tam úplně bliká. A tak právě se mluvilo o tom, jak začala tato vláda, nynější vláda, tak hned vlastně před tím rokem, mimo jiné dneska je den, kdy teda Conte jakoby teda po druhé jak bych to řekla, teda řekl, že jako přijímá teda tu roli toho premiéra. Jo? Tak před tím rokem vlastně se sešli na Maltě, La Morgese, a nevím, z Německa, snad z Francie, tam někdo byl, že jo, ten Malťan teda, a domluvili se tam a teď prostě do všech novin a do médií bylo řečeno, že oni jsou ti, kteří dokážou právě čelit správně té nelegální migraci a že se domluvili na kvótách a že teď jakmile někdo přijede, takže už prostě je to všechno domluvené, že se to prostě rozdělí do celé Evropy a tak dále. Až na ten, no, což se samozřejmě ale nedělo. Že sem tam si někdo něco, někoho vzal, sem tam a co se týče teda Němců, opravdu Němci. Tady mluvíme o vyloženě desítkách, jako jo, tak si brali a to ještě posílali nejdřív vlastně nějak ty specialisty, aby si teda vybrali, kdo je opravdický uprchlík, jo. Kdo teda opravdu má jako nárok na to, aby vůbec jako mohl být teda nějakým způsobem přijat. Takže oni si vybrali
někoho, kdo teda jako měl teda nárok na ten status, ale samozřejmě všechny nelegály, kterých je naprostá většina, ty prostě jsou tady. Ty nikdo nikam neposlal a ani neodeslal. Teď se vůbec jakoby neposílá zpátky, protože samozřejmě všichni, i ten Tunis, i to Tunisko vlastně už nepřijímá, i když tam ta dohoda byla, protože samozřejmě říkají, že je pandemie, že je covid, takže jako nepřijímá nikoho, takže tady prostě všichni, kteří přijedou, tak jsou tady, kupějí se a hromadějí se, protože samozřejmě nikdo si je nebere, takže ten obrovský, já nevím, popras, který udělali, vlastně tato vláda udělala Conte s tou Lamorge, s ministryní vnitra, v médiích a všude, že oni vyřešili prostě všechno a že to zařídili, tak to není vůbec pravda, protože vlastně se tam popovídali asi zřejmě u oběda a prostě si řekli, že je to na bázi teda dobrovolnosti, že jo? Ano. No a na bázi dobrovolnosti samozřejmě nikoho nedonutí, že jo, pokud nechce, jo. Takže absolutně neschopný, nevyřešili vůbec nic a samozřejmě to není ani řešení to, jak by tam, jak tamhle sem tam právě slyšet ta Lamorgese, že by nejradši jakoby poslala tady do V4, že jo, a že teda sankce a tak dále, že proč jako je nepřijímáme a tohle, jako ona není schopná práce, ona neumí svoji práci, nic nedělá a ještě chce, aby jsme prostě za ty její chyby platili my, který prostě s tím nemáme nic společného, že jo. No to je ideální, no pro ní. To je absolutně neskutečný, že vůbec jako ještě se ukazuje na denním světle, nehledě na to, že to jsem zapomněla říct, že potom, co se tohleto stalo, vlastně u tom Agrigentu, ta vlastně ta vzpoura, tak dokonce, a to je docela jako velký poprask, že dokonce vlastně ty z těch 5 hvězd, co tam jsou, ty poslanci, tak chtějí, aby prostě ta Lamorgese byla jakoby odstavena, jo. Ano. Takže to by to, a to je vlastně ten vládní, že jo, vlastně ty hvězdičky si vzali právě tu demokratickou stranu vlastně k sobě do vlády, že jo, a teď ten jejich vládní partner, což nikdo samozřejmě nečekal, jako najednou prostě jako, že teda už jako ne, že tohle to už teda opravdu nejde a je naprostej chaos vlastně na Sicílii, teda na ostrově. Takže dokonce jsou tam teda i starostové, který patří právě spíš teda k té demokratické straně, který už taky jako tam teda brumlaj prostě, ano. Že teda jako by se mělo něco dělat, že už to takhle dál opravdu nejde. Takže ono to opravdu, ta situace se vyvíjí, ta situace degraduje, eskaluje a opravdu jako je to takový... Nikdo neví, co bude druhý den. No, člověk by si řekl, že právě jako opravdu dřív nebo později někde něco lupne. Ano, ano. Ano, to se říkám taky, že k tomu ta situace spěje. Ono to k tomu opravdu směřuje, jo. Ono to opravdu směřuje k tomu a absolutně... Víte co, když vy vidíte, že to není věc, která se děje a teďko prostě ta vaše vláda reaguje a snaží se nějakým způsobem, že jo. Řešit. Ale tady vidíte, že je právě opak, že oni to podporují, oni vlastně, tady máte lidi, kteří opravdu nedostali ještě ani 1 euro na jídlo za celou dobu, co přišli o práci. A opravdu, tady je ještě spousta lidí, kteří nedostali nic. Jo, to samé je spousta podnikatelů, kteří nedostali
který nedostali nic, jo. Hmm. Takže a ještě dluhu nedostanou. Ještě a nedostanou, ale nedostanou už vůbec, protože spousta jich zkrachovalo a další krachujou průběžně každým dnem. My tady čekáme, prostě my tady jsme tak nějak všichni, co jsme se tak nějak bavili, tak vidíme jakoby polovičku toho října jakoby zásadní, když se uvidí, kdo všechno přijde opravdu o práci a kdo už dál třeba ani neodevře. Jo. Vy, když tady chodíte, tak vidíte spousta obchodů a nebo různých aktivit, které ani jakoby nezačaly, neotevřely ještě po tom covidu a pravděpodobně ani neotevřou. Takže jako ta situace i na to vázaná jakoby ekonomická, ta opravdu to bude velká tragédie. A teď právě ty lidi, když vidí, jak tady se strkají miliony a miliardy pouze a jedině do nelegální migrace. Teď to máte sama, teď ty lodě, že jo, teď už kolik těch je těch lodí na tu karanténu, věčně se schánějí další, protože jich je moc, že jo, a tam se dávají peníze hned, jo, ty se najdou vždycky tyhle peníze, ale na to, aby prostě se dali nějaký peníze lidem, aby se najedli, vyloženě, tady už mluvíme o tom, fakt jako o tom jídle, tady nemluvíme o tom, aby si dovolili nějaký, já nevím, koupit si třeba lednici nebo něco, jo. Už tady nemluvíme o nějakých produktech, ale mluvíme tady fakt jenom o tom jídle, tak to už opravdu ty lidi zvedá. Ano, ano. Já třeba můžu říct i konečně, že zvedá, jo, ale proč se musí vždycky přijít do takových extrémů? No. Teď i v České republice vidějí, co se tady děje. No ale právě dokud si nedrcnou. Tady, co se děje v jiných státech okolních, kde už prostě ten západ to nezvládá, kde jsou teda většině samý ataky i vůči teda obyvatelům. A ne, oni existují politické strany a existují pravdoláskaři, který budou furt prostě proti normálnímu zdravému rozumu rejt a konat právě proto, aby to zlo mohlo dojít i teda do té České republiky. No, aby mohlo růst. To je jako neskutečný, protože opravdu je internet, jsou videa, vidíme to, není to, že nám to někdo někde napíše a nevíme, jestli je to pravda a kde tu informaci vzal. Teď to už není ani pomalu možný cenzurovat, že jo? Tak jsou dvě ty možnosti. Informace se na nás valí z každý ze všech stran, ze všech států. Takže jako opravdu říkám tady ty lidi, fakt mnozí nemají co dát na stůl. Moniko, jsou dvě možnosti, jak to vyřešit. Jedna je demokratická, jedna je nedemokratická. Revoluce skutečně vznikají tam, kde lidé nemají co do, jak se říká, do huby by dali. Do huby, a to už je vlastně úplně, to už jsou na konci, už jsou tak zoufalí, že prostě už ty zábrany veškerý jdou pryč a prostě oni se potřebují najíst, musí dát najíst svým dětem a to je situace, jako, jaká tady byla, to byly takový ty hladový bouře, no tak já vím, že třeba to není úplně v celé Itálii, že jsou tam lidi, kteří se ještě stále mají poměrně dobře, ale prostě jsou ta sociální vrstva je tam už poměrně dost silná, jo, která na tom je takhle zoufale špatně. A když ještě zpátky se vrátím k té ministrině Lamorgese, kterou ti poslanci z Hnutí pěti hvězd, prostě kdy požadovali už i její odstoupení, tak ona přece nese zodpovědnost tady za tu situaci jako ministrině vnitra. Samozřejmě je to ženská nekompetentní, která je tam dosazená jenom aby právě nemohl tam být člověk, který dostal ten mandát, většinu nejvíc hlasů, to znamená teda Matteo Salvini a Lega, ale oni, víš co, oni prostě zkoušejí, co až,
až na doraz, aby pořád ještě tam mohli v tom klídečku sedět, ale já se domnívám, že vláda tam nebude až do konce svého funkčního období a že tam dojde k nějakým změnám. Konec konců v Itálii předčasné volby byly dřív jak na běžícím páse. Těch snad bylo nejvíc vůbec v Evropě. A teďka, kdyby bylo potřeba udělat změnu, tak prostě se tam takhle zaseknou. No vzhledem k tomu, že v Itálii těch příležitostí, jak si přijít k takovýmhle penězům, není moc. A když nejsou ty lidi schopní se uživit normálně, no tak jdou do politiky. Já bych tomu řekl jednu věc. Já si myslím, že tady je to také o té hrabivosti těch elit, že oni prostě pro peníze a pro svoji moc udělají cokoliv. A nic mě nezajímá. A když bude tady nějaký dopad na ten národ, tak oni se odstěhují nikam, oni si koupí nějaký ten ostrov, oni budou mít někde nějakou tu vilu a tam ať si vlastně potom ty ten národ, který oni zastupovali, tak ať si dělá, co chce, tě tam třeba sežerou, že jo? Že to nesmete, ale ono je to smete. Ono je to smete, určitě je to smete. Teď si vemte, že vlastně v tomhletom měsíci v srpnu to je neskutečný, vlastně, nebo do konce srpna, když si to vezmeme od 1. ledna 2020 do 31. srpna 2020, se dostalo k nám přes vodu, jo, tohle to jsou opravdu migranti z Barkáty, takže to jsou migranti, kteří přijeli přijeli lodí, jo, nepřišli po pevnině, protože to jsou jiný čísla jinde. Takže tady máte číslo 19 194. Když si vezmeme, že jsme prakticky skoro celý toto období byli v nouzovém stavu, že od 31. byl vyhlášený nouzový stav, tak si představuju to, že tady prostě budou nějaký vyloženě mizivý čísla nějakých těch prostě lodiček, který já nevím, nějakým svým, nějak se prostě dostanou úplně náhodou, jo, ale s tím, že by ani ty neměly být teda akceptovaný na tom území a měly by se to nějakým jiným způsobem řešit. Ale my tady máme prakticky skoro stejné číslo, jako v roce 2018, jo. To bylo 20 077 za stejný období. No a jako to prostě je absolutně neskutečný, že vůbec něco takového může být, no, když to vezmu ke dnešnímu dni, ke 4. září, že jo, tak to zase nějaký přišli, to jich přijelo tady 1. 51, 2. září 371, 3. září 160, takže už jsme na čísle 19 926. Jo, tohleto je vyloženě ukázka, matematická ukázka, o tom se prostě nedá diskutovat, ani se to nějak omlouvat, že takový masa, takováhle masová je nelegální imigrace byla dovolená vyloženě, ne-li koordinovaná nějakým způsobem. A to všechno v nouzovém stavu. A tady samozřejmě, a řekl to už i sám Matteo Salvini, ve svém projevu před měsícem. Tady už se opravdu nedá mluvit o neschopnosti. Tady se mluví prostě už o vlastně nějakým komplicitě, jak bych to mohla nazvat, protože to vypadá jako, že oni je nechávají přijíždět na schvál, aby tady měli nějakým způsobem argumentaci, že je teda covid a že je teda nákaza a že, protože jo, v těchto těch zemí ty lidi přijíždějí teda covid pozitivní, aby právě mohli dál a dál prodlužovat ten nouzový stav, aby nás měli v hrsti, aby zamezili teďkon speciálně právě před těma regionálními, před těma krajskými volbama, které budou v 7 krajích, aby zamezili právě s hlukům, s rocování, se manifestacím a Bůh ví ještě, jaký další záměry, že jo, mají, protože přece jenom vláda v nouzovém stavu má takový kompetence,
který, když ten nouzový stav není, nemá. Tam se musí potom scházet, že jo, komise, musí se hlasovat a musí se, je tam nějaký jiný proces, samozřejmě další, a musí se to schvalovat, to, co chtějí udělat, kdežto tady oni to mají prostě ve své kompetenci a dělají si, co chtějí s námi. No, je to pravda, to z toho vyplývá. A hlavně, Moniko, v letos v lednu se konal v Davosu, se konalo ekonomické fórum, na kterém mluvili o velkém resetu, který by měl příští rok, říkali za rok, to znamená příští rok na jaře začít. A když vidíme tady tu migraci a to všechno, že vlastně oni to ještě urychlují, tady vůbec se nejedná o to, že by byl zájem, jak jsme si teďka říkali, to nějak pozastavit. Takže je to takový záměr. Uvidíme ještě, jak budou vypadat volby v Americe, kde díky covidu také hrozí to, že by tam ty volby mohly se konat nějakou jinou formou, než teda se konaly, než ty hlasovací lístky, to znamená elektronicky, a tam se to dá velmi jednoduše sfalšovat. Že oni potřebují se zbavit Trumpa, který jim překáží v jejich násunu nového světového řádu. A protože je všechno propojené, jsme v globálním světě, tak samozřejmě ta Itálie, tady je to vidět, ten násun. Dle mého názoru ti nově příchozí jsou všichni prostě mladí muži, vycvičení, schopní boje. Nic jiného člověka nenapadne, když je vidí. To jsou takový ty mača, teď v tom ještě teda ten islám hraje také roli, tak vůbec to nevypadá nějak optimisticky, když si představíme, co všechno teda jako může nastat. Těch situací je spousta, ale rozhodně žádné vyhlídky radostné před námi nejsou. To jsi řekla správně. Když se na ně podíváš, jak se potkávám, tak to jsou všichni prostě už jako i ten pohled, jo, opovrhující pohled vyloženě, to poznáš, kdo je migrant a kdo je třeba adoptovaný, nebo kdo opravdu se tady narodil. Fakt, jako, když tady žiješ, tak to poznáš, jo. Tam se to chování je naprosto jiný, samozřejmě někdy pak záleží potom na té rodině, že jo, co teda v tom dítěti, jakoby, jak ho vychovává a co v něm vzbuzuje, ale znám spousta lidí vlastně, nebo černochů, řeknu, který se tady narodili, nebo několik, že jo, který tady byli třeba adoptovaný, a musím říct, že ty lidi, jako většina z nich, jako fandí Lize. Ano. Oni sami vidí, že je to pro ně absolutně pro ně první je tato situace velice drastická, protože samozřejmě, kdo je nezná osobně, tak je hodí okamžitě do stejného pytle, že jo? Takže takže ty možnosti potom oni tady mají velmi omezený, mají s tím sami problémy, a ti, kteří teda jsou chytří, tak samozřejmě taky nezůstávají jakoby laxní vůči této situaci. Takže jako ono opravdu to jako často vidět i na různých těch videích anebo fotkách na stránkách Matteo Salviniho, že máme opravdu mnoho cizinců i afrického původu v našich řadách. Ano. Jo, to jako není vůbec záležitost lega, není vůbec záležitost původu. Jo, tam je opravdu u nás, to je záležitost fakt toho zdravého rozumu. A tyhle ty lidi samozřejmě jsou cení, protože dá se říct, že mohou svým způsobem taky vysvětlit třeba některým těm mladým, aby se nechytili nějaký špatný cesty, že jo. Jako ty, co přijíždějí, už jakoby migranti, nelegální migranti, většina, tak těm není pomoci, protože ty už mají ty destinace vybraný, protože kdo prodává drogy, kdo má tamhle jiný úkol, kdo tamhle pro mafiány třeba dělá,
já nevím, pasáka, že jo. Jo, a tam opravdu to je ta kriminalita jenom bují. A když si vezmete, že jich je tady málo procent vůči teda procentu autochtonních obyvatel jako Italů. Jo, a vlastně jejich kriminalita je více než poloviční právě ze všech vůbec jako možných kriminálních činů, které se tady dějí, tak, tak opravdu to nebezpečí je velice vysoké ze všech možných úhlů pohledu. Oni se zapojují do organizovaného zločinu, že jo? Oni de facto proto chtějí opustit tady ty tábory a ty různý zařízení, aby právě se mohli zapojit tady do toho organizovaného zločinu, protože to už je všechno velké navigované s tím, že oni si tam vydělají třeba prodejem drog velké peníze, takže o tom to je, jo? Že oni no, vlastně... ale pozor! Je tady další věc, já teď zpracovávám teda o tom článek a je tady další věc, že jo. Vlastně nám se sem dostává, nebo bylo to jakýmsi způsobem celkem neformálním, zvláštním teda řečeno od těch tuniských úřadů, že se vlastně k nám na lodičky jakoby snaží se k nám jako do Evropy dostávat vlastně jejich ty islamští bojovníci, který se vrací, že jo. Daesh, že jo. Ano, džihadisté. Právě, ano. Oni totiž v Tunisku udělali to, že kdo se vrátí, tak bude zavřený. Čeká na ně zatčení a čeká na ně žalář. Takže oni mezi tím, než teda by šli do žaláře, tak se snaží dostat právě do Evropy. Mm-hmm. A to už je všechno zdokumentované, to, že k nám vlastně z toho Tuniska jezdí vyloženě bývalí teda trestanci a že jo, tam byly ty amnestie, že jo, tak to šlo všechno hned na ty lodičky směrem k nám. To už jsou teda jako dokonce... To bylo i jednoduché vlastně zjistit, protože to už jsou všechno lidi, kteří jsou v registru, že jo? Takže tam vyloženě policie vydávala vyloženě do médií i do novin jako zprávy absolutně bez problému, to nejsou tajné zprávy tohleto. A už v novinách proběhlo právě i to, že jako ty islamští bojovníci vracející se do Tuniska mají jedinou možnost, jak se vyhnout toho žaláře a to je prostě na lodice směr jako na Itálii, Evropu. Směr na Evropu. Mm-hmm. Ano. Tady v Evropě nikdo neví, kolik těch džihadistů tady skutečně je. Mluví se o desítkách tisíc těch, kteří se sem dostali, ať už jak balkánskou cestou, tak právě teda přes tu severní Afriku, protože se tohle, ta migrace nedá se kontrolovat a ani samozřejmě v Německu nemají přehled, byť oni jsou to takový byrokraté a jsou takový puntičkáři, tak prostě tady to jim úplně uniká. To není možný. To je vlastně... Takový gerilový způsob, jak se říká, boje, tak zatím to boj není, ale oni vlastně se už tak jako připravují a chovají se tak. Nedají se uhlídat. Ano, máš naprostou pravdu. Když si vezmete, že vlastně jenom tento rok z těch 19 926 nelegálních migrantů, který přijeli teda přes to moře, tak je jenom 7932 z Tuniska, Tunisanů. Mm-hmm. Potom máme Bangladeš, který taky není za rohem, že jo. Ano. A jsou tady stovky Alžířanů, Maročani, jako to nejsou ani státy, kde by prostě nějaká... To jsou bezpečné státy. No. To jsou státy, kam prostě lidi jezdí na dovolenou, že jo, do Maroka, tam jsou luxusní dovolené. Já jsem viděla spousta fotografií svých známých, který byli tento rok, který minulý rok, teda, co jsme se setkávali s lidma, teď já se setkávám s málo lidma,
pro jistotu. Ale minulý rok jsem viděla spousta nádherných fotografií z Maroka, z Marrakeše, lidi tam a celkem ani nelevné tedy dovolené tam prožívali jako turista v největším luxusu. Do Tunisu to spousta lidí jezdí, to vidíme, že tam jezdí i ty vlastně ty výletní lodě, že jo? To ano, prostě Italové jezdí. Je absolutně nemožný. No, Italové jezdí do Maroka. Konkrétně moje sestra teda se švagrem tam v tom Maroku byli a vím, že teda tak jako je to možná takový jako ten orientální zážitek, jo, ale vím, že teda nějak nadšená teda sestra nebyla a Karlo ten byl takový, že se teda všude jako se s každým se bavil, on byl takový zábavný, takže ten jako tomu to nevadilo, ale sestra se tam necítila nějak dobře. Takže jenom k tomu Maroku, opravdu Italové tam jezdí, no tak lidé rádi jezdí po světě a poznávají svět, že jo, ale ten svět už dávno není bezpečný. Víš co, já jsem měla možnost, právě minulý rok tam byl ještě jeden můj známý Alžířán, který žije v Alžíru a fandí Salvínimu. Ano. I když je to muslim, ale je to člověk, který má normální práci a který je vyloženě nakrknutý právě na ty nelegální migranty, protože on kvůli ním vlastně nedostane vízum tam, kam by chtěl jet na dovolenou, že jo? On se učil italsky, protože se chtěl podívat do Itálie, že jo. A ten právě byl minulý rok taky v tom Maroku na dovolený v Marrakeši, takže já jsem přímo viděla při video hovoru mi ukazoval vyloženě večer v Marrakeši to známý náměstí, tam bylo spousta turistů a zpěvu a různých, že jo, ty tanečnice a naprosto prostě, jak se říká, movída, jo, vyloženě jako v jakékoliv jiné turistické destinaci. Byly tam vlastně ty různý stánky a i jiný místa, jo, třeba různý ty, tak jako mě to zajímá, tak jako jsem tam po tom světě takhle, když někdo jezdí, tak vídám právě přímo jako přes ten mobil, přes ten videotelefonát, jaký to tam je, kdo tam je, co tam je. A opravdu jako tam žádná válka není. Jo? Naopak jako tam je spousta mladých, že jo? Tak proto tam mají teda hodně nezaměstnanosti, to je pravda, ale jinak tam dokonce do té vlády, když to tak řeknu, má co kecat i sestra krále, což už je teda jako pokrok velký, že tam nechávají jako ženu do něčeho povídat, něčeho mluvit, takže to se tam prostě nějakým způsobem bojuje za nějaký práva žen a takovýhle, úplně jako normálně, takže jako to opravdu není o tom, že by tam oni museli utíkat. Jasně. No ale vzhledem k tomu, že tam ta práce není, tak a pokud jim někdo, když to řeknu lidově, nakouká, jak se budou mít dobře v té Evropě no, a jak tam na ně budou pracovat a že teda jako tam ty pečený holuby létají do huby, no, tak jako proč by nejeli, že? Když tam přijde neziskovka a řeknou a začnou jim vyprávět o vlastně naší špatný demografický stránce, ano, že jo, ano. A že tak ty jedou hned. Mm-hmm. Pakliže tady v Evropě jsou lidé ukáznění a prostě nemají těch dětí, já nevím, tak jako u nich, že vlastně ta jedna ženská tam má v průměru asi 7 dětí, no tak samozřejmě to je potom bomba a Afrika je přelidněná, nebo ona je veliká, jo. Ale hlavně tam nejsou ty příležitosti, kdyby prostě někdo měl zájem na tom, tam těm lidem pomoci, ty korporace, které tam vlastně plundrují Afriku, tak kdyby tam ty peníze zůstávaly, tak by to také vypadalo jinak, ale tady prostě se jedná o kořistění, které de facto ta Evropa, ona si to vlastně svým způsobem zasluhuje, jo, ty korporace tady to dělají a lidé jsou tam zaměstnaní, právě Evropané i v Americe, že jo, tak jako lidé, kteří jsou bílí a stojí. Bohužel teda i tady
za tou tendencí vykořisťování a vlastně jim to vůbec nedojde. Oni jsou dobře placený, já nevím, uvedu například Nestlé, kde je zaměstnáno spousta lidí a přepichové prostory máme ve Švýcarsku, ale oni vlastně zaměstnávají i otroky nebo zaměstnávají, oni pro ně dělají za nějakou almužnu děčtí, otroci sbírají ty kakaový boby. Viděla jsem o tom reportáž, ale v tom centru, v té centrále si to nechtějí připustit, že by něco takového bylo. Oni říkají, že podporují, že tam staví školu a ten reportér šel do důsledků podívat se do té školy. Ta byla nedostavěná. Prostě oni lžou, nedotáhnou nic do konce. Já bych chtěl tady jenom jednu věc říct. Tady se mluví o nějaké té politické korektnosti a o té nenávisti, kterou my tady prej údajně šíříme. Ale tady vidíte, vážení posluchači a určitě i editor YouTube by se mohl podívat, že skutečně ta naše debata není nenávistná a to, jak se chovají ti migranté, tak samozřejmě kritizují i obyvatelé prostě z těch míst, odkud ti migranti pocházejí. Takže když je kritizuje vlastní komunita, no tak asi to znají a není to nějaká prostě, že si tady něco vymýšlíme. Není to žádná nenávist, my tady konstatujeme fakta, které se jasně dají prokázat, ale bohužel naše vlastně společnost, jak by se řekl, západní, tohle to prostě jaksi nechce brát. Prostě nechce to slyšet a de facto to toleruje, protože ono je to daleko. Ano. A nevidíme to na vlastní oči. Ale Moniko, já jsem se chtěla zeptat, vzhledem k tomu, že v Americe vzniklo hnutí BLM, tak v souvislosti s tou spourou, která byla teda v tom táboře, nehrozí tam něco podobného? Ještě navíc, když tam teda takhle nešťastně byl zabit tím řidičem, jak říkám, skutečně i pro něj obrovské neštěstí, ten mladík z té Eritreje. Nehrozí to tam? Nejsou tam nějaké tendence? Nevím, protože samozřejmě teď v tuhle tu chvíli ty informace nemám, že by něco v tomhletom smyslu, samozřejmě tady tak jako všude po Evropě a vůbec po světě, tak nějaký takový ty manifestace tady taky proběhly během teď těch posledních měsíců, ale v tuhle tu chvíli teda nevím, že by jako něco někde v té souvislosti mohlo být. To samozřejmě se může to může vyjít najevo, ano, i později. Mm-hmm. To samozřejmě v tuhle tu chvíli jako netuším. Může být zneužitý. Já opravdu nemám. Mm-hmm. Jo, takže záleží samozřejmě na tom, jestli se toho teda někdo chytí. Mm-hmm. No, právě. V tuhle tu chvíli teď se tady dívám, jestli ne, a není v tom teda, nevidím v tom zatím je klid. Zatím žádnou informaci. Mm-hmm. Mám tady teda akorát informace takový, nebo takhle, co jsem četla v tomto týdnu, tak opravdu se stalo hodně teda krádeží ze strany těchto různých emigrantů, kteří utekli. Ano. A takže, jako, jak už jsme řekli, když už prostě slyšíme se? My tě posloucháme, ano. Jo, ano. Nevím, prostě zazvonilo mi něco do toho, tak nevím. No a tak oni opravdu, tam to nebezpečí je neustálý, že oni opravdu musí taky jíst, že jo, musí, no, že některý jsou, že jo, i závislí, jak vyšlo najevo, že jo, takže oni ty peníze a nebo nějaký ty prostředky prostě nějakým způsobem dostat musí, jo. Takže třeba v tomto týdnu, jako vůbec i tady ve Venetu, jako se stalo, že fakt jako nějaký ty vykrádačky a nebo nějaký přepadání fakt jako byly a tomu se opravdu nedá zabránit, no, jestli se nezačne jednat. Protože ono to opravdu přerůstá už přes
únosnou míru. Přes všechny limity, jo. Jasně. Moniko, my jsme dospěli do poloviny našeho vysílání. Máme po 18. hodině. Dáme si teďka krátkou přestávku. Za 14 minut se ohlásíme zpátky. Jinak, vážení posluchači, druhá polovina pořadu je i interaktivní. Proto jsme to udělali na 2 hodiny, abyste mohli zavolat do našeho pořadu. Dneska už to bude skutečně interaktivní, protože když tady byl minule pan Havránek, tak už jsme to prostě nestihli. To se prostě tak stane. Ale dneska takže máte prostoru dost, takže připravte si otázky a můžete Monice v 18.15 zavolat. Jinak se těšíme na vás v druhé části pořadu. Moniko, ty si dej kafíčko nebo něco dobrého a za 4 hodiny se uslyšíme. Mám tady výborný japonský čaj. Škoda, že tam nejsem s tebou. Takže my si dáme něco pěkného. Já jsem to tady musel ukončit a co si dáme, než to tady nastavím, protože by nám to tady neřvalo. Takže my si teďka dáme italskou klasiku z filmu Adriana Celentana Jupidu, takže to už tady dlouho nebylo. Já si myslím, že se to tak hodí. Ono zase, co tam vybrat. Takže já bych k tomu tohle řekl a chceš k tomu něco doplnit? No, že co vybrat, je toho tolik, protože italská kantelena je prostě nádherná, takže těch skladů písniček je spousta. Ale Martin vybral tohle, tak doufám, že se vám to bude líbit a za chvíli jsme zpátky. Jsme zpět a samozřejmě nejsem tady sám, nejdřív je tady ještě se mnou spolu Soňa Zikmundová, hlavní aktérka a já už ti tady zapínám ano, mikrofon. Ano, já děkuji a zdravím všechny naše posluchače. V druhé části pořadu, který je interaktivní, takže vážení posluchači, můžete zavolat. A my se spojíme teď s Zatím Monikou. Jsme tu jak sami. Je to? Jak je to? Zavoláme Monice, doufám, že nás teda slyší. A víme, že ano, jinak ještě k těm skladbám, co si pouštěl, tak skutečně teda autor je Adriano Celentano, matador italské hudby a film byl z roku 75, kdy celá Itálie žila právě ve filmu nebo filmem Jupidu. Všechno bylo polepené takovými zvláštními takovou postavičkou, která ze zadu má jakoby křídla a to právě bylo tady z toho filmu. A je škoda, že právě veřejnoprávní Česká televize, která teda rozhazuje peníze na všechno možné, tak nebyla schopná za své roky na to udělat dubbing a přitom to byl velice slavný film. Ale to je tak na okraj. Takže my zavoláme Monice. A jinak děkujeme za účast, děkujeme taky za vaše vzkazy na chatu, na Facebooku. Za vaši podporu. Za vaši podporu. Takže Moniko, slyšíme se? Slyšíme se, ano. Já tě vítám, Moniko, v druhé části pořadu. Pořad tak. S Monikou Pilony. Koukám tady do našich interních statistik, tak můžu říct na začátek, že jak posluchači na Facebooku, kde je to teda slabší, ale ne kvůli nezájmu, ale kvůli tomu, že demokratický Facebook prostě blokuje, tak i na YouTube přibývají, za což jsme teda samozřejmě rádi a můžeme pokračovat. A zdravíme tady všechny naše posluchače, nejenom na klasice, ale i na těchto sociálních sítích, Facebook a YouTube a jinak samozřejmě všechny naše standardní posluchače. Jinak já bych chtěl říct pro všechny rypaly tady, že my vysíláme nejenom na Facebooku, na YouTube, ale máme i vlastní streamy, kde ta statistika není vidět, takže se prosím nezalekněte a když tam skutečně na tom Facebooku je pár lidí, tak samozřejmě na těch dalších streamech je těch posluchačů daleko a daleko více, takže musím vás zklamat v tom, když si myslíte, že nás nikdo neposlouchá. Ono je to také z toho důvodu, že my jsme vlastně ze začátku vysílali pouze teda na těch streamech našich, které si platíme řádně a pak jsme to rozšířili ještě o Facebook a také o YouTube, protože ten rozsah vysílání je tím samozřejmě jako navýšený, takže uvidíte sami ti, kdož nás posloucháte poprvé, jestli se vám Svobodné rádio bude líbit a když tak můžete se stát našimi fanoušky. To si myslím, že je dobrá věc. Ale my už se budeme věnovat Monice, nenecháme ji v koutku. Moniko, my jsme se
minulém pořadu, ne dnes, ale v minulém pořadu jsme se bavili o tom, že došlo k odebrání dívenky zhruba 16 leté, nebo možná, že už jí bude pomalinku 17. Jak se vyvíjí tady ta kauza, kdy matce byla odebrána dívka, dítě, které vlastně to byl, jako důvodem bylo to, že byly, a ty to řekneš přesně, dávám ti slovo. Tak důvodem bylo toho, že máma přišla o práci, že jo, a samozřejmě musela teda tím pádem požádat o pomoc a s dcerou teda byly přijaty do, jak tady tomu říkají, solidární vesničky, že jo, teda něco, nějaká obdoba se zřejmě azylového domu, kde teda žili samozřejmě během tohoto období je absolutně nemožné sehnat nějakou práci, to jako každý musí chápat. Tady ta práce nebyla ani před covidem. Takže máma vlastně té dívky pobírá teda ten nepodmíněný příjem jakoby, jako pomoc teda. A prostě ta sociální pracovnice udělala na ně takovou takový raport o tom, že teda žijou v symbióze a že se straní teda ostatních jakoby lidí v té vlastně v té struktuře a vymyslela si teda, jako že i má špatný známky ve škole, což teda jako se dokázalo absolutně bez problémů, že má teda výborné známky ve škole, jako na český by to byly jedničky a dvojky, jo, takže opravdu je to tam už divný samo o sobě, takový tyto posudky, přitom ani jako s tou třeba dívkou vůbec jako nemluvil nikdo, žádnej jakoby ani psycholog, nebo tak nějaký, nebyly tam vůbec jako rozhovory, jo, aby teda mohli vůbec posoudit jako co si takhle velká dívka myslí, nebo jak žije, že jo. A jako je to opravdu velký. Ale víš co, teda proběhlo, ano? Ten výraz symbioza, to je vlastně docela pozitivní výraz. My jsme se to učili ve škole, možná, že teď se to naučí, ale vždycky jako příklad bylo soužití sasanky mořské s korýšem, kdy ta sasanka je na tom korýši a v podstatě tím, že se nemůže pohybovat, tak ten korýš vlastně s ní pendluje po tom mořském dnu, čímž ona má daleko větší možnost se teda nakrmit, jo, má tam potravu, takže vlastně si navzájem vycházejí vstříc a žijí spolu tímto způsobem. Je to pozitivní přístup a nechápu, jak někdo může někoho osočit za symbiózu, že to je důvod k tomu, aby to dítě bylo odebrané. Já to vidím asi takhle, samozřejmě tam jde o to, že oni ty děti s prominutím kradou, aby ty instituce, které vlastně potom dají do těch pěstounských rodin, že jo, tak vlastně to je velký biznis, protože samozřejmě to platí třeba stát a tak dále. Různé. Ale hlavně oni vykazují nějakou činnost a to je zřejmě asi potřeba, aby vykazovali činnost, já to jinak nevidím, Moniko. Ano, kdyby no, ano, samozřejmě. Kdyby to musí dítě se vydělat na výplaty a tak dále, že jo. Přesně tak, musí si zasloužit své pašalíky. Takže se prostě krade, lže se ve jménu demokracie a prozápadních hodnot, kdyby ta dívka pracovala v nějaké neziskovce a tahala se s nějakým migrantem a byla by podepsaná na různých těch demonstracích za klima a tak dále, tak by měla klid, že jo? Eventuálně, když by třeba ještě ta matka byla nějaká podnikatelka, že jo? Nebo takovýhle věci, že jo? Tak by to byl bonus. Tak by to byl bonus. Dobře, no takže jak to vypadá, Moniko, proběhl už soud? Soud proběhl, byla jsem přítomná, bych teda podpořila matku i dívku, bylo to teda jako opravdu velmi dojemné setkání, teda když vlastně jsme tam na chodbě čekali a vlastně pracovnice toho centra, kam odvezli tu dívenku, jí teda přivedla, tak opravdu bylo vidět, jak si máma s dcerou padly prostě hned do náruče, takže
Opravdu to byl takový úplně dojemný jakoby úvod s tím, že samozřejmě i ta paní, která teda pracuje v tom centru, kam teda dívenku odvezli, byla jako v pohodě, milá, všechno, sedla si stranou a normálně tu dívku teda nechala jakoby sedět u nás a povídali jsme si a samozřejmě bylo vidět, jak je ta dívenka statečná, jak se snaží vlastně, že je v tom vlastně, že má teda ten cíl, že prostě se vrátí k té mámě, že jo, protože mezi těma ostatníma nezletilýma opravdu to není jednoduchý, protože to jsou právě tam lidi nebo děti, který pochází opravdu z velmi jiných prostředí. Jsou tam děti vlastně rodičů, kteří jsou ve vězení nebo na drogách a tak dále, takže i ty děti jakoby se chovají úplně jiným způsobem, jsou často agresivní, některý mají za sebou právě i zkušenosti s drogama a jako opravdu ona tam je úplně, ale to je samozřejmě i ta paní, která ji přivedla, to vidí, jako to řekla, že ona tam je vlastně, ona přišla z prostředí, kde nebylo žádný násilí, kde ona žila se svojí maminkou dobře, prospívala, čistá, všechno se o ní starala, to jak oko v hlavě prostě, ale to já to můžu potvrdit, protože jako vidím 5 let, že jo, na fotkách a 5 let si spolu povídáme na Facebooku nebo i mimo, jo, tak vidím, prostě vím, o čem mluvím, to není jako, že by mi to někdo tady řekl, ale vidím, že prostě vlastně ta dcera byla jako středem světa, že jo, tý mámy, jo. Takže opravdu měla první, poslední, co pro ní mohla udělat, takže tam bylo vyloženě nějaký špatný úmysl, vyloženě právě, co se týče asi zřejmě toho biznesu právě na těch dětech, který se koná. No takže slyšení proběhlo a čeká se na výsledek, takže jako k tomu nemůžu samozřejmě nic dál říct, protože jasně, nevím. To se dozvíme podle toho, až se vyjádří teda, jinak samozřejmě advokát byl bezvadný. I soudkyně řekněme, že teda si vyslechla si jako všechny, nakonec vyslechla i právě tu pracovnici z toho centra a tam jako personál jako toho centra problém není, tam jsou fakt jako problém vyloženě teda ty nezletilci, který teda tam jsou, s nima se teda necítí ta dívka dobře a stává se, že opravdu se tam musí být silná prostě. Mm-hmm. Takže ona samozřejmě že v tom, že věří, že se brzo vrátí k mámě. Vem si to, ale Moniko, je jí pomalu 18. Doufejme. Vždyť to je jako takhle už dospělý téměř člověk, 17 letech, tuž to není žádný dítě a přece není možný, aby si nemohla rozhodnout o tom, kde chce bejt. Tady se k tomu přihlíží u soudu, když se jedná o nějaké to dělení dětí a takovýhle, tak ta sociální péče přihlíží k tomu, co to dítě také chce a pakliže ona chce v 17 letech, že se rozhodne nebo prostě ví o tom, že chce bejt s tou mámou, tak jako já nevidím důvod, proč by tam teda nemohla být. Dá se to vyřešit jinak, ale prostě ten systém je špatný a vlastně napadá vždycky nejvíc postižený, nejvíc slabý ze všech, tak na ty si dovolí. Kdyby se jednalo o nějakou, já řeknu příklad, třeba muslimskou rodinu, kdyby se jim něco na nich nelíbilo, já si myslím, že vůbec by si to nedovolili něco takového, jo, v určité rodině, jako si dovolí tady v určité matce. To je něco takhle to prostě chodí. Bohužel je to realita, ale jako já opravdu doufám ve šťastný konec, protože naštěstí musím říct, že opravdu teda advokát od nás ligy se teda opravdu velice, velice člověk velice připravený dobře a tak si myslím, že jako by to opravdu mohlo dopadnout dobře. Já ještě doufám v tom a věřím v to. Každopádně čekáme na
na to vyjádření teda toho soudu. Jasně, takže jasně. To ještě zatím teda nepřišlo. Já bych do kontrastu dala třeba takovouhle zase jinou zkušenost, nebo v Itálii je spousta cikánů, kteří migrují. To prostě nechodí kolikrát ty děti do školy. Jak sociální pracovnice a vůbec tady ty služby, jak hlídají to, aby děti chodili do školy, aby měli řádnou docházku tady u těch etnik, jak to kontrolují? To snad jako, rozumíš, jo? Já tady vidím, jo, že prostě se soustředí skutečně jenom na někoho, kdo je blízko, to je pro ně snadná kořist a slyším, že máme telefon, ale prostě na tady ty etnika oni si vůbec nedovolí něco. Tak Martin, veme telefon. Tak my bychom vzali telefon. Tak, hezký večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, Martinku, to jsem já, už buďky tady. Já chci jenom pochválit za velmi dobrý pořad a děkujeme. Chci pozdravit Moniku Pilný jako do Itálie. Ano, děkujeme a moc krát, Leošku. Děkujeme, Leošku, díky. Že jste se paní Sluníčko zeptala, jak to vypadá s tou holkou, kde měla být teď v pondělí být slyšení u toho soudu ohledně to odebrání toho dítěte, no. Mm-hmm. Ano, takže, ano. Já vím, že jsou naši posluchači zvědaví právě na to, jak to probíhá, nebo jak to dopadlo. Je to takový seriál. No. Dobře. Dobrý, máte ještě něco, pane Bucký? Ne, jinak vás všechny tam pozdravuju. Děkujeme mnohokrát. Mějte se. A brzy na viděnou. Taky, ano. Tak. Děkujeme. Takže to byl pan Bucký. Já se podívám, jestli náhodou nepřišly nějaké SMSky, ale zatím můžete takže pokračovat. Takže Moniko, je to celé jasné, jsme si to řekli, že právě určité skupiny jsou v ohrožení ze všech stran, jak z úřadů, tak i co se týká třeba pracovních možností a skutečně samoživitelky to mají těžké na celém světě, pakliže nemají teda, nejsou zajištěné nějakým způsobem, ale opravdu je to skupina, která vlastně ty ženy vychovávají další generaci a jsou za to ještě potrestány. To je něco děsného. Prostě normální obyčejný člověk je na indexu. A tak. Takže my se opravdu tohleto samozřejmě hned, jak budu vědět něco, tak budu informovat. Mm-hmm. Dobře, děkujeme moc. A já jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá v současné době u vás s covidem. Tady u nás teďka jsou vlastně největší nárůsty, to bylo 680 případů potvrzených pozitivních a dokonce teda Praha je na prvním místě, kde jsou ty nejvyšší počty, je to tím, že tam největší kumulace lidí a také si myslím, že i hodně mladých, kteří se tam stahují a kteří jsou nezodpovědní, také asi cestování, to znamená migrace, k tomu přispívá taky. A také Češi možná jsou víc stateční anebo nezodpovědní. Oni zůstávají přesto, že třeba v Chorvatsku je ta situace také, jako se to i ty počty zvyšují, nechci říct vážná, ale zvyšují se tam počty, takže vlastně když všichni odcestovali další nějaký národnosti, tak Češi tam zůstali. Takže samozřejmě, že se to přiveze i sem, a je to o takové té zodpovědnosti a hygieně, která se mnohdy nedodržuje. Jak to vypadá v Itálii? V této souvislosti, kdy já tady říkám, že tady nám počty narůstají. Jak to tam vypadá u vás? Ano, tak se mi podařilo mezi tím stáhnout tabulku, protože když jsme se spolu povídali před hodinou, tak ještě to nevyšlo. Tam byly data z toho třetí. A teď už máme právě z toho 4.9. Stáhla jsem si tabulku z ministerstva zdravotnictví a máme tady, já bych to řekla takhle, dneska je prakticky důležitý sledovat teda počet lidí, kteří mají symptomy, kteří teda mají nějaké problémy a jsou v nemocnici a lidi, kteří jsou na té jednotce intenzivní péče, protože ty celkem velký čísla, které jsou vlastně co se týče lidí, kteří jsou teda covid pozitivní a kteří jsou teda doma,
a jsou většinou asymptomatický dneska, protože opravdu tady už nemluvíme o tom virusu, který byl tady v Itálii v březnu, ale úplně teda jinak teda silným nebo méně silný formě. Tak tady to řeknu, teda ty lidi, kteří mají symptomy a jsou v nemocnici, tak těch je na celou Itálii 1607. Itálie má 60 milionů obyvatel. A na té jednotce intenzivní péče je jich v celé Itálii 121. Nejvíc jich je v Lombardii, tam jich je 26, potom Emilia Romagna, to je tam, kde je Bologna, že jo, Rimini a tak dále. Takže těch je 13, ve Venetu jich je 10 a potom ještě na Sicílii jich je 11. Takže ostatní vlastně regiony, mimo teda Valle d'Aosta, Molise a Trentina, který, kde není žádný, tak to mají prostě jeden nebo dva lidi, maximálně čtyři. No. Takže těch opravdu mluvíme úplně o jiných situaci, než byla v tom březnu, kdy opravdu ty čísla každým dnem rostly z desítek do stovek a bylo to opravdu velice, velice vážně, drastické a dramatické, hlavně právě co se týkalo zvládnutelnosti, že jo, z hlediska teda té zdravotní péče a vůbec těch kapacit a tak dále. Tato situace samozřejmě není v tuto chvíli absolutně, takže je to úplně platí, platí to, jak jsi řekla, samozřejmě lidi se vracejí z dovolených, sem přijíždí migranti, že jo, který teda opravdu z těch jejich zemí přiváží to. Ty covid pozitivní přijíždí prostě. Moniko, my tady máme telefon, jestli Vličku to přerušíme. Nerada tě ruším, to je nic. Tak, hezký večer, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer, slyšíme se, Lubor Pešek z Remova. Dobrý večer, vám Pešku. Dobrý večer. Prosím vás, já bych chtěl využít, že máte hosta paní Pivony. Bych se chtěl zeptat, myslím, že mě snad dodáte za pravdu, že na rozdíl asi od Itálie, nebo možná právě tomu odzas, Rotas, my máme totiž perfektního ministra zdravotnictví. Jako komu čest, tomu čest. Vidíte. Musíte uznat, že nikdo není lepší. Jako on je první člověk na světě, který se s nějakým covidem domluvil, s nějakým virem domluvil, že do 1.9., i když děti byly kolem nás a byly prakticky ještě největší šířitelé, nebyly ani ve školách, byli kolem nás, tak on se s ním domluvil, že do 1.9. virus nebude na nikoho útočit, nebude potřebovat žádné roušky, nic. Ale od 1.9. potom už si zase prosadil práva ten covid. Chtěl jsem se zeptat paní Pivony, jestli mají taky tak dokonalé ministry, kteří si dokážou domluvit s tím virusem. Budu poslouchat rádio, děkuju vám. Ano, děkujeme za dotaz. On taky tomu viru asi zaspíval. Na tento dotaz mohu odpovědět bez přemýšlení. My ho máme chytřejšího našeho ministra zdravotnictví. Ano, vážení. On se s tím covidem domluvil, že od 6 od rána do 6 do večera bude jako spát a že my si teda ty roušky musíme nasadit až v těch 6 večer, jo, a mít je teda do těch 6 do rána jako v centru třeba města venku, jo, už tam, kde třeba, já nevím, se sejdou lidi, že jo, večer u barů, u restaurací, na náměstích, že jo, mladí chodí, že jo, se bavit a tak dále, takže On se domluvil teda s tím covidem tak, že teda od 6 od večera až teda jakože má vylézt, jo, každý den, ale do těch do 6 do rána, pak teda jako do hajan, jo. Takže my máme prostě roušky, to, že máme roušky v supermarketech, v obchodech, jo, tak to máme furt úplně od začátku. S tím, že teda nejdřív jsme museli mít i rukavice, jo, do těch obchodů, ale teď už naštěstí ty rukavice být teda nemusí, ale jsou všude teda k dispozici samozřejmě gely a dezinfekční přístroje a různý prostě na to, aby jsme si teda ošetřili ty ruce.
potom, co odcházíme a ještě než, předtím, než teda vlezeme do toho obchodu. Ale my to máme teda od těch 18 večer, až ten covid tady řádí. Jo. Do té doby spinka. Do rána. Ano, ano. My to máme takto. Takže tak, já nevím teda, který je lepší. No, náš Ken zaspíval. A fakt jako si to, ale pozor, náš Ken řekl, že covid je vlastně chřipečka. Pozor, no, to u vás neřekl váš ministr. No, náš pan ministr koukala. Neví pomalu, která bije, takže on už jako... Tak jste na tom líp. On už se obrátil několikrát jak ta korouhvička, takže on je už z toho slí zmatený. Prostě on sám neví, že jo. Takže... Oni tápou. Oni totiž mně to přijde, že jeli podle notiček. Oni nikdo neví. No, a když jim někdo jako neřekne, co mají říct, no, tak tápou, že jo. A čekají, že dostanou teda nějaké instrukce. No. Tady platí obrovský peníze za hromady odborníků. To je jak svatá inkvizice tady celá tohleto. Který jim teda řeknou, že dneska teda ne, ale možná to je jinak, ale teď vlastně ten z OMS řekl, že teda vlastně to promoření teda nefunguje, jo, a nějaký lockdown taky, že nefunguje, jo, takže teď v tom OMSu mají ještě takovýho toho, co vlastně zamořil Švédsko a teď on zase jako říkal, že to teda nefungovalo, že a teď jim tam prostě do toho nějak mluví, jo, takže on jako opravdu nikdo neví, prakticky, která bije, jo. Tak v každém případě ten chaos tady byl připravený na nás. Už to bylo dokonce i testovaný v jakési takové zkušební formě. Už si to natestovali všechno, jak to bude probíhat. Ale my jsme hned ze začátku, Moniko, říkali, že příroda je příroda a že prostě na ní nikdo nevyzraje a že příroda je moudrá a že ten covid se bude chovat podle přírodních zákonů. Jako všechno se chová podle přírodních zákonů, ano. Kromě prdlejch lidí, když to tak řeknu, který jsou zdegenerovaný, tak prostě ten covid se chová tak, že se utlumuje. On se vyřádí, ale de facto mutuje k tomu, že už není tak agresivní. No a také je fakt, že i lidé prostě vědí, že se musí posilovat svoji imunitu, že mají jíst prostě zdravě, vitamíny, chodit na sluníčko a že i když to chytěj, tak skutečně tady také se píše o tom, že většina případů je asymptomatických, že ti lidé projdou i třeba bez teploty tím období karantény, anebo mají zvýšenou. Oni třeba vůbec nevědí, že něco mají. Jo. Ano, přesně tak. Takže my konec konců taky nevíme, třeba už máme v sobě nějaké obranné látky, akorát prostě jsme nezaregistrovali, že jsme si prošli covidem. No, tak, to je také možné. Ono to prostě nejezdí podle jízdního řádu, že nevymlátí o tuto střední a starší generaci, jak to bylo potřeba. A nicméně furt ještě to působí pro ně problémy, takže to jako, je to trošičku jako s tím plynem i perit, jak se otočil potom. No, otázkou je, aby neměli ještě teda nějaký jiný kmen, který by teda také šoupli v případě věc. Potřeby do populace. To prostě tady nemůžeš nikomu věřit a hlavně nemůžeš věřit tady tomu systému, který stvořil covid. A mně se strašně líbí, když prostě jsou lidé, kteří třeba jsou moudří, jo, a starší a takový mají nějaké zkušenosti a ještě důvěřují prostě tomu, že to, co se řekne v médiích, že je to svatá pravda, ne, není v žádném případě. Jo, my opravdu musíme používat ten svůj, prostě tu svoji intuici, svůj rozum, jo, a nevěřit těm, kdo podporují systém, který vytvořil covid. Na druhou stranu samozřejmě jsou taky informace, které na tom mainstreamu třeba jsou i pravdivé, ale těch je samozřejmě méně. Na druhou stranu sehnat do takového extrému, že koronavirus nikdy nebyl, to je zase taky šílenost, jo. Takže, no, ale to není náš případ, Moniko. Moni, seš tam? Ano. Seš tam, dobrý. Jo, jo, jsem no, tady. Takže jsem ráda, že vlastně i v té Itálii, jste na tom teďka dokonce i lépe,
Tady nějaká hranice 50 nakažených lidí na 100 tisíc obyvatel, zatím k té hranici jsme ještě nedospěli a v téhle souvislosti v Německu i uvažovali o tom, jestli by se to tady jako zhoršilo ta situace, takže by bylo potom potřeba v případě, že by se jelo do Německa projít tam nějakou karanténou. Tak doufejme, že já nevím, jak říkal před chvilku jsem mluvila o tom, že se nedá ničemu věřit, jo, tak doufejme, že snad nebude tolik pozitivních, ale já prostě už ani nevěřím tomu, že ty testy jsou pravdivé. Teď mají být nové testy, které budou ze slin a během 45 minut by měly být výsledky, tak stále se pořád na tom pracuje a někdo na tom vydělává a to je další věc, že ano. I tady na tom prostě ano. Se vydělává. Ano, přesně tak. Jako já to taky vidím všechno jako jeden velký biznis, že jo, jak jsme přesně řekli od začátku, jak to začalo, tak a teď začne prostě kdo udělá nějaký ten tu vakcínu a kdo nejdřív prodá nějaký ty vakcíny, že jo, jak proti chřipce, tak proti covidu a takovýhle věci. Sami víme, že prostě nějaká vakcína proti covidu, já prostě podle toho, co jsem mluvila se několika odborníky, bylo mi to vysvětleno velice polopaticky, že u tak mutujícího virusu nějaká vakcína teď v tuhle chvíli prostě to je absolutně nemožný. Mm-hmm. Pokaždý, když to vyleze z člověka do dalšího, si to bere sebou DNA toho hostitele předešlého, takže je to pokaždé něco jiného, takže jako nevěřím tomu, že by nějaká vůbec vakcína měla, která by teda fungovala, měla vzniknout s tím, že vlastně, jak bych to řekla, je to... No, ono by to bylo stejně omezené jenom. Byly mi dávány příklady právě těmito odborníky tady v Itálii, že vlastně i HIV, že jo, je virus a známe ho 40 let, taky funguje na bázi imunity a tak dále. Ano, takže ano. Nemáme na to žádnou vakcínu, takže asi tak. S tím, že samozřejmě právě podle toho, jak už si řekla sama, i oni mi potvrdili takovou tu jakoby tézi dneska teda samozřejmě, jestliže do toho někdo ještě s něčím jiným nevstoupí, že teda to, co není přirozený a je to teda vytvořený, tak to ta příroda se s tím poradí a vlastně to bude nesílet, ale slábnout a to se stalo, že ano. Vlastně potom jednom měsíci a půl to začalo všechno slábnout a začalo se konečně teda do toho konce nějak toho dubna, že jo, tak už se ta situace zlepšila natolik, že se začalo vlastně postupně od toho května uvolňovat různě ty různé nařízení, takže to se všechno dělo tím, že samozřejmě ještě další věci, na které teda bylo podotčeno, že i SARS jako takovej, který byl, tak byl jenom jednu sezónu a to samý MERS, ten ano, taky ano. Tam byl jenom jednu sezónu a už se nikdy nevrátil, takže jako z toho hlediska vlastně, který teoretického, který se teda k tomu, jak se k tomu teda ty odborníci vyjádřili, tak tohle to jsou prostě pro mě základní informace, které jsou pro mě naprosto logické. A nemusím být ani nějaký lékař, abych to posuzovala, protože tak, jak mi to bylo vysvětleno, tak to by prostě opravdu pochopilo i 8letý dítě. Ale musíš mít ty informace, rozumíš, jo? A v médiích, normálně v mainstreamu se to nedozvíš. A já vidím tady, to bylo ještě v srpnu, kdy jsem šla nakoupit, žádné roušky se nenosily v obchodních centrech, to byl, myslím, Penny, řetězec a lidé jsou vystrašení a o to jde, že prostě oni musí mít strach. Paní tam s rouškou v době, co tě napadne, je nemocná? Nebo já jsem měla z toho velmi nepříjemný pocit, když vlastně
v době, kdy není potřeba toho, kdy teda všichni kolem byli nebo jsou zdraví, já tady neznám nikoho, že by byl v okolí nemocný a v Unoště snad byl jeden případ, někdy to bylo v dubnu a od té doby je tam vlastně klid, tak prostě ten člověk je vedle tebe s rouškou a teď si říkáš, mám se bát já? Nebo kdo se vlastně tady bude bát, on nebo já, jo? Protože z toho mám docela nepříjemné pocity a samozřejmě, že se říká, že ti lidé se bojí, že se bojí a že to jsou vlastně takové ty ovce, které koukají na tu televizi a potom si ty roušky teda ve strachu navlíknou, přitom je fakt, že rouškou chráníš druhé. Takže jestli můžu říct k tomu, možná taky je tam třeba určitá nedůvěra, protože ty informace, že se třeba neinformuje o konkrétních případech na začátku tady probleskly mainstreamem, takže někteří lidé řekli, ale bohu, jak to je, radši si tu roušku vemu. No, to byla taky možnost. No tak oni, jako jasně, to je v pořádku, tam se nikdo neříkal, že nemají nosit. Ne, ale že oni si řeknou, že bohu, jak to je, jasně, s tou nemocností. Jasně, že nedůvěří. No nemusí, no možnost. Tak jako... Asi zřejmě to tak je, Martine. Jako to no, napadají ti různé věci. Je to pravda. Samozřejmě mně stačí se jenom tady podívat z balkónu naproti mě. Ano. Vlastně je budova, kde se dělají různé, je to zdravotnické zařízení, kde se chodí, kam chodí lidi na různé sonografie a takové diagnostické ano, zařízení, ano. Jakoby, teda co se týče vůbec všech různých přístrojů. A tam vidíš, že lidi stojí frontu samozřejmě s odstupama venku, protože dovnitř víc než určitý počet nemůže, že jo, to samý do lékáren a tak dále. A samozřejmě v té frontě všichni tu roušku mít musí. Je fakt teda, že třeba se mi stane, že potkám taky tam, kde to není potřeba, kde prostě není žádná hustota obyvatel na nějaký metr čtvereční nebo má nějaký malý místo, že jo, kde teda jako opravdu ten odstup si krásně člověk může normálně bez té roušky zajistit, ale jsou lidi, kteří samozřejmě potom mají nějaké patologie, onkologické onemocnění nebo nějaký imunodepresie a takovéhle věci, takže ty samozřejmě tu roušku nosí, aby se chránili, aby jsou rizikoví. Jsou rizikoví, mají tu imunitu samozřejmě nižší než všichni ostatní, tak tam samozřejmě jim bylo doporučeno teda, aby tu roušku nosili stále a snažili se vlastně do nějakých těch míst, kde je hodně lidí, ani jako nějak nechodit za tím, že jo? Tady na venku, ale je tady velká, jak ty říkáš, taky taková a ta nedůvěra, prostě lidi nevědí, jsou tady na jednu stranu lidi, kteří riskují úplně zbytečně, ano. A jsou tady lidi, kteří jsou terorizovaní a terorizují ostatní, protože to je vidět. To jsou ale přesně ty různý videa, které lítají takhle po tom internetu, jo. Vidíš, jak tam prostě někdo úplně strašně třeba i má jako v polovině pravdu, ale tím způsobem, jak to říká, tak tam do toho dá prostě nějaký ty hoaxy a nepravdy. A vlastně ta primární myšlenka potom, kterou bych třeba chtěl říct, anebo vštěpit těm lidem, tím terorem, tak vlastně má teda úplně jinou rezonanci, než teda by si představoval. To samé jako u těch, kteří říkají, že je to chřipka, jak u těch, kteří právě tvrdí, že je to prostě, já nevím, všude ve vzduchu a v jakýmkoliv množství, jako ono stejně jako lékaři sami nevědí přesně jako o co jde, takže jako s tím nedělám absolutně jako iluze, že by věděli všechno o tom, to určitě. Co to vlastně je, co to obnáší, jo. A jak je to v době, kdy Moniko, když je teďka vlastně před volbama a děláte kampaň, předvolební kampaň, jakým způsobem teda to děláte? Jak to probíhá, ta vaše kampaň? Že samozřejmě musíme mít ty roušky, když jsme u těch petičních stánků jeden vedle druhýho,
tak prostě bez těch roušek to nejde, že jo. Mm-hmm. Ty lidi, kteří se k nám, u nás různě zapisují nebo poslouchají, je nás tam hromada, že jo, takže buď teda je nás ještě jako menší jako skupinka, tak můžeme s nějakým tím odstupem eventuálně si aspoň vytáhnout ten nos. Jo, když to řekne. Aby člověk ale mohl dýchat. Jako musíme si dávat pozor, jo, protože by samozřejmě by mohly nastat pokuty, že jo, a to dneska v tomhletom období, kdy není práce a těch peněz je málo, takže to už ještě to aby scházelo. No, ale jsou tady právě tací, jako je třeba náš pan premiér Conte, který vyloženě tím covidem to má jakoby svoji prostě zbraň a snaží se nám právě zacpat tu pusu, že jo, a právě nás omezit na normálním životě s tím, že každá příležitost je dobrá. My jsme řekli předtím na začátku toho pořadu našeho, že je to ta migrace vlastně jako taková, ta nelegální migrace, že to vypadá právě i z tohoto důvodu, že se nic proti tomu nedělá. Ale teďkon třeba zpráva, že Berlusconi je covid pozitivní, že jo. A už se nemluvilo o ničem jiným a už je i on covid pozitivní a už začínal prostě mluvit zase o tom, jestli by se nemělo třeba prodloužit ještě dál to období toho nouzového stavu. Ano. Jo. Takže to prostě každá chytá se tady tato vláda se chytá každý prostě příležitosti, jak zviditelnit to, že je potřeba nás prostě zavřít, omezit a tak dále. No, je fakt teda jako, že Berlusconi není žádný mladík, je mu 84 let, bude mít narozeniny 29. září, jsem zjistila. Jako tím, jak jsem si teda četla ten článek, že jsem chtěla vidět, jak na tom je. Takže vlastně nejdřív byl teda asymptomatický, chytil to ještě, má 5 dětí, jsem zjistila, aha, takže dvě děti teda mají covid taky. To byly s ním, tak ty jsou taky covid pozitivní. A ta Barbara, 36-letá, a nejmladší syn Luigi, tomu je 31 let. Mm-hmm. No a jo, a dokonce má vlastně novou snoubenku, 30 letou. No, já bych se divila, že Fašína se jmenuje 30 letou a je to taky jakoby poslankyně z Forza Italia. No, jak to, jinak? Tak ta peněženka, že jo, tak hraje velkou roli, že jo, v lásce. No samozřejmě. Nemusíme chodit daleko, že jo, u nás. No, ani u nás nemusíme chodit daleko. Takže to jsme takhle zabrousili vedle. Člověk může přece říct svůj názor, že? No samozřejmě. A dívala jsem se teda, jak na tom je jakoby zdravotně. Takže ono vlastně z těch testů, oni ty testy byly jakoby naplánovaný, protože vlastně ten z té Sardinie, o tom jsme se bavili minule, že jo, když teda jako někdo z té Sardinie jakoby odjížděl, že jo, tak jak tam bylo právě v tomhletom hogofogo, jak bych řekla, ty destinace tam probíhaly. Společnosti, takový tyhle ty destinace. Jo, takže tam, kde bylo vlastně to ohnisko, takže se dělali ty testy, takže byly ty plánované testy a tam právě to zjistili. A on vlastně z těch provedených testů bylo zjištěno, jakoby začínající bilaterální zápal plic u Berlusconiho, takže samozřejmě v těch 84 letech teda byl teda jako hospitalizován s tím, že teda není napojený zatím teda na žádný dýchací přístroje, dýchá sám, ale samozřejmě v tom, tím, že má samozřejmě i jiné patologie v tomto věku, tak teda je pod kontrolou v té nemocnici. Mm-hmm. Takže to máme takovou jakoby. No tak samozřejmě ještě k té Sardinii, to jsou takové ty rezorty, jo, určené prostě pro VIP hosty,
Tak to víš, a tam, když se to dostane. Tak... Ano, ale to jsou vyloženě i ulice, jo, takový ty hlavní ulice, kde teda jsou ty VIP restaurace, VIP kavárny, kde prostě by jsme neměli ani na vodu s citrónem, že jo, ani bez citrónu teda. No. To je úplně jiný svět, jo, jiný ceny. A tam se vlastně pohybují všichni tyhle, ty, co mají ty jachty, co tam přijíždí nebo přilétají teda na těma soukromýma letadlama a tam prostě je ta hobo-fugo smetánka a umělci, že se tam vždycky přifařej. No a přifařej se tam samozřejmě i slečny, který chtějí nějakým způsobem se dostat třeba do televize nebo tak, jako udělat tak, kariéru. Že jo, no, kariéru dělají. No, no. Tak, ale oni, takovej, Moniko, i naši... Není to vyloženě jenom rezort, ale je to vyloženě oblast jakoby taková. Hele, to je ideál i pro naše politiky, co tě budu povídat. Jo? Takový Topolánek, ten se v takovýchhle vodách cítí jak ryba ve vodě. Jo? Ještě k tomu koronavíru. Tak ještě máme, a už nemáme, máme minutu do konce vysílání. Moniko, já jsem ti chtěla moc poděkovat, budeme pokračovat příště, uslyšíme se zase, doufejme, že budeme příště mít jenom samé pozitivní zprávy a vážení milí posluchači, protože na vás od 19 hodin čeká ve studiu Beta Oskar Krejčí s Vladimírem. My musíme ukončit pořad. Takže ode mě je to všechno. Moniko, tobě moc děkuji. Martine, tobě také. Vážení, si chcete ještě říct poslední slovo a končíme. Tak, Moniko, tam? Tak, já jenom všechny moc pozdravuju a říkám jen prostě opravdu fakt jako říkte se zdravým rozumem a aby jsme přežili. Jasně, Martine. Já bych řekl, že... Tím nemyslím teda jenom covid, jo, ale vůbec. Jako jasně, vůbec. No to víš, že jo. Co se týče koronaviru, nic není černobílé, takže... Dobře. Hledejte vyvážené informace. Svět je barevný. Vážení, mějte se moc fajn a přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu a za týden naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.